Dobrý den, vítám vás na naší třetího dílu a dnes uvidíme, co máme na vybavený. Konečně teplo, uvidíme, co máme tady. Tak. Dneska probíhá golfový revoluce, nejenom co se týče golfové technika, ale i taky golfový vybavení. A uvidíme dneska, co možná pro vás bude dělat, aby jsme pomohli naše golf a vaše golf. Hlavní věc, co máme, je dávat pozor, když koupíme nový hole, například, je jaký typ bude nám vyhovovat. Jo? Například, jestli to bude grafitové šafty, osilové šafty a tak dále. Možnosti, jak jsme říkali, jsou více v dnešní době, jako dá se koupit hole jako od firmy, které věnuje spíš lepší hráči a můžete investovat až 50 000 korun za celý sád. A na druhou stranu máme i taky hole pro začátečníci, dá se koupit celý sád za 6-7 tisíc českých korun, dejme tomu. A k tomu máte bag. Některé firmy taky jsou schopní nebo ochotní dávat pár míčky k tomu. A golf, kdo řekl, že to je drahý sport? 5 000 to je nic. Dá se dneska objednat club fitting v každém nebo ve většinou obchodech nebo pro shopu. A to znamená, že oni můžou dělat pro nás délka nebo naklonit hůl tak, jak potřebujeme. Taky dá se v některých případě i dokonce domluvit jiný grip na ta hůl, pokud potřebujete. Znám pár lidí, kteří taky chtěli zlepšit svou hru a chtěli prodloužit hole, ale bohužel pro nich to moc nešlo a já jsem doporučil Bible pro nich. Jako, nevím, jestli mají na každý obchodě, ale bych občas spíš věnoval víc modlení než club fitting pro některé lidi. Teďka jsem koupil celý bag, jsem skválně našel něco velkého, protože ty profici všichni mají. Problém je, já jsem tak malý, že to neumím to nosit, tak co máme tady? Krásný vozík. Jednou jsem viděl, jeden pán koupil vozík za 120 000 českých korun. Moje auto ani nestojí 120 000, tak já jsem koupil trošku levnější. Tak už máme hole vybrány na začátku sezóny, ale i náš cíl pro každý golfista samozřejmě je zlepšit svou hru. Pokud to se stane, a doufám, že bude se stát letos pro vás, že můžeme potom přemýšlet o trošku investice do lepšího vybavení. Například tady máme nový díl od jeden z nejlepších výrobce. Tenhle hůl by stálo kolem 10 000, jako když to uvědomíte jako normální začátečný sádu, stojí mezi 6 až 10 000, pokud dohadujete v obchodě, dostanete to na 5 000 někdy. 10 000 je dost drahý hůl. Musíte uvažovat, jestli opravdu stojí za to koupit, jako to je váš věc. Já si myslím, že pro některý to určitě vám pomůže z vaší hru. Míčky, co s tím? Good luck. Noodle. Růžový. Kdo ještě? A co ví? Já nevím, jako, čeho vybrat. Já se musím říct, jako, že ten nejlepší pro mě je good luck, hodně štěstí, já to fakt potřebuju, jak já hraju. Ale pro vás, já si myslím, že jako dá se podle handicap zás to říct, jako doporučím vám, abyste nejmoc myslel na ty golfové míčky, jakoby, že oni vám pomůže, to spíš oni vám uškodí, aspoň finančně. Na začátku klidně koupte si jako levnější nebo i klidně second hand. Není to problém koupit second hand. Čím lepší budete hrát, samozřejmě dá se říct, jako ten lepší golfista nebo lepší hráč, jako oni fakt mají lepší cít pro ty hole. Například můžeme koupit trošku dražší, kvalitnější loptu. Co ještě potřebujeme na golf, aby jsme vypadali aspoň jak golfista? Rukavice, velmi jednoznačně jako potřeba pro některé lidi, pro další lidi nepotřebují nebo nechtějí. Hodně lidí ani neví, proč nosí golfové hřiště. Já možná patrím do té skupiny, protože to mi moc nepomohlo. Ale pomůže někdy, třeba když je mokrý v Irsku, anebo v létě, když tady je strašně teplo, jako pod tím.
tak je to potřeba. Proč jedna ruka? Jo? Když hrajeme, nebo jsem slyšel, že hrajeme s oběma rukama. Ale nosíme ve většinou případě jenom jednu rukavice. A důvod je, že ta horní ruka má trošku víc tlak. Jo? Na to, a teoreticky má mít trošku víc grip na to. To ještě můžeme koupit jako pro naši bike. Tady máme tyčka, různé barvy, plastikový, drevený. Jo? Nemá význam, jako to záleží na vás, jestli chcete používat drevený nebo plastikový. Dávejte pozor, dámy a pánové, na plastikový, jako v zimě docela těžký ho dostat do zemí. Na druhou stranu drevený samozřejmě se zlomí jednodušší, tak to záleží na vás. Taky mají různé délky a ještě máme taky nějaké pomocníky, nějaké ponožky na golfový holej, pater například a různé jiné věci, jako aby jsme, doufám, máte vyčistit vaši holej občas, tak tady máte i kartač na to. A to je všecko asi. Jak máte vypadat na hřiště? Typicky, já bych říkal, buď jarní nebo podzimní den, budeme mít, já bych říkal, teplé gatě, jakoby promokové gatě. Sweater, klidný bundu, jako samozřejmě potom, jako když bude teplejší, bunda sundáme, gatě sundáme, čepice necháme. Nezapomeňte, dámy a pánové, že některé hřiště budou vás to nutit, nebo kvůli etiket můžete nebo musíte používat nebo nosit trička, který má rýmeček. Existuje firmy, které to prodají bez rýmeček, jako nějaký pan Woods, on je dobrý a on nosí někdy i bez rýmeček, ale některý jenom byste viděli. Další důležitý věc, jako golfové boty. Není nutný, ale doporučím dobrý golfové boty. To znamená, že budete mít ve většinou případě teďka soft spiky, to jsou ty zelený, plastikový v tomto případě. Předtím oni existovali taky kovový. Ve většině hřiště teďka oni nedovoluje to. Tak a barvy nechám na vás. Patry. Celý život jsem měl problém s patování. Dneska oni něco se snaží mi pomáhat. Třeba tenhle. Ale já nemám návod na to, já bych neviděl, co mám dělat s tím, tak to nechám bokom, ale jenom byste viděli, že to existuje různý typ patry, záleží na vás. Můj nejoblíbenější patr je ten, co jsem používal od začátku, takový standardnější patr. Existuje ten, který používáš pod brádama, nebo do bříška, nebo vy můžete dělat, co chcete. Já budu se snažit používat tenhle. Jo, tak uvidíme, jestli to funguje. Fouká vítr tady, pánovi Vindoru, tak koupím to, ten je dobrý.